Hezký den. A tady si do velkého nepohodlí sedám já, Libor Balák, abychom si mohli dneska povídat o ničem jiném, než o lovcích mamutů. Lovci mamutů, abych tak krásně začal, aby mě nespadl obraz, tak já si myslím, že už jsme schopni si o nich něco konečně říct, protože jsem mluvil ledacos o evoluci jako takové, o konstrukci lebek, o konstrukci těl zvířat, protože ten konciliační pohled, ten je důležitý a já si mikrofon musím dát co nejblíž, jestli bych ho neměl celou dobu takhle držet radši u pusy. Tak, v pohodě, já jsem se na to díval, ten zvuk se mně pořád vůbec nelíbí, není to úplně dobré. A teď jsem si vytáhl ty nejsilnější brýle, co mám, poněvadž mám tady něco, co jsem si schovával, nějaký ustřížek z časopisu opravdu starého, nějakých 45 let. A ono to asi nebude o moc méně než těch 45 let opravdu teď. Ten odhad asi není špatný, protože to je v starém časopisu Pioneer z roku 70 něco, ale důležité je, že v tom časopise psali o sovětském vědeckém profesoru Michajloviči Gerasimovi a datum narození 1907 a zemřel 1970. A on se zabýval rekonstrukcemi obličeje, vztahu obličeje, lebky, takže vyvinul docela slušnou metodu, jak na lebce rozestavit hmotu tak, aby odpovídala tomu někdejší podobě člověka. Takže portrétoval podle lebky lidi. Nebyl v tom sám, ještě byl význačný taky jeden tehdy sovětský vědec, myslím, že to byl lékař, a že ten měl takovou metodu na základě rentgenu. Si pohrál s rentgenama a zjistil, kolik závislostí, souvislostí tam je. A samozřejmě ho zkoušeli, prověřovali, že to na to pro lajka je jedna lebka jako druhá. A je tam potřeba znát i to výtvarné řemeslo, portrétní řemeslo, samotné kódy, to je marné. A spousta věcí je potřeba říct, že ta lebka je po každý ty svaly na ní a ty vazy a tak dále. Tak co kus, to je originál. Jo, je to divné, ale ty genetické rekombinace pro nos jsou jiné, pro oči jsou jiné a pro tvarování třeba těch očnic, pro tvarování tady té maxily. Prostě pro ten každý kousek, ono je to všechno slepeno, jako z různých kousků, ale dohromady se to chová jako jeden celek a ten obličej respektuje výtvarný, navíc ještě naštěstí výtvarný kánon proporcí, to je ustálený poměrový systém, jak se co má v tom obličeji jedna část k tomu celku. Takže díky tomu se dají dělat rekonstrukce velmi slušné i toho, co je nedochovatelná tkáň. A když si někdo myslí, že jako mě stačí na toto razítko, a to je nějaká fantazie, tak to je nesmysl, protože už před 100 rokama běžely poměrně slušné rekonstrukce obličeje jenom na znalosti kánonu proporcí a proporčních znalostí, tak byly v časopise ilustrovaný Londýn. Portréty lovců mamutů
které byly prezentované od nás z Přerova, a tito lovci mamutů tam byli prezentovaní prostě jako normální současní lidi. Teď nevím, kolik na tom staříčkém materiálu tady vidíte a uvidíte. Já se budu snažit všelijak natáčet, abych zabránil lesku, aby se tam nevytvořil lesk. A já jsem si tuhle fotografii vzal a jenom se mi potom barevně precizoval. Takže vytvořil jsem spíš precizaci práce, kterou dělal ten antropolog, sovětský antropolog před roku 1970, no takže před 50, dřív než před 50 rokama. Před půl stoletím. Znamená to tady, já se dívám, co tam je všechno, co tady všechno je. Vytvořil Gerasimov víc než 200 rekonstrukcí, a to nejen historických, ale i bezejmenných lidí a tak dál, z dávných pohřebišť a také z archeologického průzkumu paleolitické osady v Dolních Věstonicích, a to je ta lebka DV2. I když dobře víme, že ona, a teďka pozor, z Dolních Věstonicích pochází také lebka, podle níž byla rekonstruována tvář dívky, i když dobře víme, že žila před 27 tisíci lety, se sotva dokázala vyjádřit souvislou řečí a o psaní a počítání neměla ani ponětí. Má tak bystrou tvář a vysoké čelo, jako by se za ním ukryvaly znalosti matematických vzorců nebo mluvnických pravidel několika jazyků. Tato rekonstrukce byla poslední prací sovětského vědce. Že my se na to ještě jednou podíváme. Mně to tehdy trošku připadlo jako jakási kritika těm lovcům mamutů, poněvadž já tady mám nahrubo udělanou lebku, ten model té lebky té ženy z Dolních Věstonic. Nebyla to dívka, to byla první nepřesnost. Nebyla to dívka, ale byla to žena asi kolem 40 let nebo přes 40 let. A vysoké čelo, matematické znalosti, mluvit několika jazyky, inteligentní tvář a podobně. A když už to byl paleolit, že, tak tam je velký problém psychologický. Tady jsme my, já jsem to ukazoval už v Dějinách umění, že tohle jsme my a tohle je pravěk. Takže my do nějakých těch 10 tisíc, 12 tisíc let jsou ty holocenní kultury, to je to největší, a pak ten paleolit je malý. Ve skutečnosti ten paleolit je obrovský. Jo? Ten je tam a tam, a to jenom ten holocen, to období těch posledních 10, 12 tisíc let, je takhle malý linkatý, takhle malý linkatý. Takže když se malinko posuneme v tom obrovském prostoru, malinko, tak projdeme do toho mladého paleolitu, který tady jenom o trochu starší vlastně z pohledu délky, co se tady vyskytuje člověk, ten, co chodil po dlouhých zadních nohou, ne každý jako název homo habilis, je to už byl člověk. Dlouhé nohy, vysoká postava, skutečně narovnané prsty, tak to je člověk. A to jsme někde kolem 2 milionů let. Dál se nedostaneme, aniž bychom si vymýšleli, protože materiál zásadně starší nemáme, a máme-li zásadně starší materiál, chybí mu kostra. Jo? Lebka tam je někde, my si o tom třeba popovídáme, může být, že to je člověk, ale je potřeba brzdit hodně. Takže nějakých 20, 30 tisíc let, co to je? Zanedbatelné, totálně zanedbatelné.
12 tisíc let, 20 tisíc let, 30 tisíc let, 40 tisíc let, 50 tisíc let. Takže totéž, jo, tam není problém, když si čtete vlastně od Gerasimova povídání o těch rekonstrukcích, když si čtete o nálezu ze Sungiru. To je 20 tisíc let stará kultura, staré nálezy, tak je potřeba hned říct, že to jsou v podstatě lidi nejenom našeho typu, ale v tom typu toho obličeje. Tak ten typ toho obličeje zapadá do toho typu, jaký máme tady my dneska v té Evropě, i když geneticky víme, že to je v podstatě jedna z těch nejstarších typických evropských migrací, které se udržely a potom po nich následovaly další migrace, to znamená ty linie z těch jednotlivých migračních vln genetické běží až k nám, takže i ty, co by nás tam mohlo překvapit, asi nic moc, protože by měly vypadat skutečně takhle evropsky plus minus autobus. Jo? Ne, tam ty znaky na té lebce jsou nádherně dochované, naše soubory jsou velké a co se týká portrétu, tak moravské nálezy jsou v podstatě, bychom byli velmoc, jo, kdyby se začalo skutečně někdy jako pracovat, co můžeme nabídnout tomu světu. No, tak my máme nejvíc kosterního materiálu z té doby. Nebyly pohřebiště, neexistovaly pohřebiště, ale to, co tady máme, tak máme takové, že to je nesrovnatelné s celou Evropou a s celým světem. V době mladého paleolitu, v době kultury, obrovské, dlouhé kultury Gravettienu, tak neexistuje prostě nikde nic srovnatelného na množství nálezů. Já tady ukazuju, čím je fantastický právě ten Sungir, naleziště nedaleko Ruska, a Gerasimov také se věnoval portrétu tohodle muže. Tady ho mám jen tak jako přibližně. Nějak jsem to tam neprožíval příliš, ten portrét, protože mně už bylo jasné, že se jedná o moderní lidi všechno, že ty vizáže, které se dají lehko dovodit na té lebce, to je věc muzeí a že se budu věnovat spíš jako výtvarník, výtvarné stránce prezentace těch lidí. To znamená, do výtvarné činnosti patří třeba to odívání, zdobení nebo ta činnost prostě tvarování nejrůznějších artefaktů, nejrůznějších předmětů denní potřeby. Takže těm jsem se věnoval, my se na to podíváme taky určitě, když ne hned, tak třeba později. A tady vidíte to fantastické, že nám zůstaly pracně, ručně vyrobené korálky. Ty jsou z pouzder hlavonožců, to jsou taková dlouhá rostra, oni jsou nařezaný všechny, pracně tvrdý, takový polo, no hodně prokřemenělý, co jsem viděl já, tak byli hodně prokřemenělý, jinak by to měl být takový jako vápenatý rostra, takový špičky. Tady teďka nemám žádné, ale mohl bych tady lapnout tady takovou, takhle to nějak vypadá. Oni to nařezávali nadrobno a potom to vrtali všechno. Takže mnoho tisíc tady těch perliček, co dali obrovskou práci, tak zdobilo oděv muže, který byl pohřben nedaleko Moskvy ve Vladimirské oblasti u potoka Sungir. Takže projíždíme, procházíme, vidíme tady určité ukončení, určité pásky, řetisky a už vidíme, že dát dohromady, tady extra se něco děje jinak, takže tam budou kalhoty, tady to není zdobené, takže tady něco se dělo jiného, jiný systém toho zdobení, tak se tam pohybují ty ruce,
Jo, aby se nám to asi nevomlelo, nevošouchalo ty korálky. Já jsem si říkal svýho času samozřejmě, a jak to vypadá ze zadu? Jo, tady ty, to je dobře tady ten nález, ale co ze zadu? Byl taky zdobený? Nebo jak jsou tam, kdybych to dal pod mikroskop, tady ty náramky, anebo tady ty korálky, jak jsou opotřebené, jak jsou ošouchaný od sebe, jak jsou otřený. Proněvadž by nám to prozradilo, jestli se často nosil ten oděv, nebo se nosil jenom v svátečních chvílích, prostě by nám podal další informace. Ale to jsem se ptal už před 20 rokama v jednom časopise odborném u nás, který se věnoval rekonstrukci, vydávalo to Univerzita v Hradci Králové. Takže to jsou tady ještě i zdobení, tady co se týká těch botiček. A všechny tyhle věci samozřejmě mají i ta obuv nějaký dopad, i ty ruce mají dopad na tu fyziologii, na kostře. A my se věnujeme konstrukci kostí, takže už něco možná budete tušit, s jakou radostí se na to vrhnu. A co se týká psychologie, tak tady se jedná o prezentaci jakoby výkladní skříň, to je právě, se tomu říká persona, termín zavedl Carl Gustav Jung, kdy ten člověk se chce prezentovat před těma ostatníma lidima tak, aby vlastně tam dal do té výlohy to nejlepší zboží, aby udělal ten dojem, který chce zbudit. Jo. Pomalovaní, potetovaní Maorové. Šklebící se. Jo. Takový najdou. To je jejich území. Jo. To je, zastrašují, když potřebují. A hodně se zdobí čelo, hlava. Když se na někoho podíváte, díváte se na oči a hned prvně, kde spatří váš zrak, je účes. Jaký máte účes? Jaký máte zdobení hlavy? A teprve potom to může běžet dál. Co tady bylo důležité pro mě, když jsem se zabýval tady tím uměním, takže všelijaký ty rekonstrukce. A tady byly kelnatky, to jsou třetí horní ulity, oni si tam taky hráli na ty paleontologie v tom Sungiru. Tak tohle se našlo třeba v Dolních Věstonicích a všude možně jinde. Ulity kelnatek a jistě to byly náhrdelníky. Našli se tam nějaký zoubky, no jistě to byly náhrdelníky. Takže v těch knihách jsou představeny, i v těch odborných jsou představeny náhrdelníky, ale dobře těch hrobů známe spousty, relativně pořád. A určitě nikde se tam neobjevuje náhrdelník takového typu. Jo. Na soškách taky prakticky se nevyskytují až na jeden jediný případ, kde to byl spíš nákrčník, ale ne náhrdelník. A náhrdelník, který je z Malty, má chlapec jeden, tak ten je dlouhý a tady někde je to vidět. Protože když tam bylo chladno, doba ledová, ne, tak když si to všechno zapnete až někde ke krku, tak on by ani nebyl vidět. Jo? Ztratilo by to smysl. Kdežto, když si nazdobíte oblečení, nazdobíte čepici, klobouk, tak není problém a je vidět hnedka ta rukodělná, perfektní práce, kterou máte na sobě, že jste se jí věnovali, že se, nebo někdo vám něco vyrobil a je to prostě, vy si toho vážíte, vy to ukazujete, tu práci. Takže několik tisíc ručně vyrobených perliček. A je to kultura, která tam běží až po těch našich lovcích mamutů. Dostávala se tam později do toho, je to ten východní gravetien a naši lovci mamutů jsou z jiné doby, jsou o něco starší, předcházejí tomu východnímu gravetienu a já se dívám, co všechno bychom tam našli. To je jeden z těch mých hlavních těch obrázků, který se motá kolem toho gravetienu, to je zase ten sungirský muž. A ty portréty,
tak potenciálně v tomhle jsme velmoc, ale tak, jak to už u nás bývá zvykem, tak jinak. A zase někdy příště, jo? Mějte se krásně, na lovce mamutů, jak vypadali, se podíváme zase příště. Naschledanou, tady byli Borbalák.